Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto a právě jsem tady teďka dofotil další úžasnou slečnu Aničku Pohlídalovou, která byla v několika soutěžích krásy. Fotili jsme na projekt Invecto, Viper, Duna a Blažena. Aby se tady Aničky zeptala, jak se jí dneska se mnou fotilo. Moc jsem si to užila a musím říct, že jsi úžasný. A co říkáš na tu moji tvorbu? Vynikající, originální, krásná. To se tak dobře poslouchá. Já ti to řeknu klidně ještě jednou. Řekni mi to ještě jednou. Úžasná, originální. Ale když mě to řekne taková úžasná, šarmantní, okouzlující semifinalistka české Miss, finalistka Miss University, nádherná baba, která má pěknou výšku, nádherný vlasy, tak mě to ještě víc potěší a je to úplně jestli bys ještě jednou mohla říct, že jsem dobrý. No určitě. Oh, dobré. Super lidi, časný. Tak se mějte a čus. Čus.